pomyslela si Alenka. Uvidíte film. Pro děti. Možná. Abych nezapomněla. Teď musíte. Zavřít oči. Jinak nic neuvidíte.
Bože, bože, já určitě přijdu pozdě, řekl bílý králík. Pozdě, zanaříkal bílý králík. Halo, pane! Bože, ten čas letí, zabědoval bílý králík. Pane!
Bože, bože, bědoval bílý králík. Ta mě dá jistě srazit hlavu, řekl bílý králík. Halo, pane.
počkejte na mě. To už je příliš, pomyslela si Alenka. Královna ta bude vyvádět, naříkal bílý králík. Pozor, pane! Počkejte, pane! Thank you.
co vy tady děláte? Okamžitě mi přineste nové nůžky, řekl bílý králík. Ale já nejsem žádná Máry. Neodmlouvejte a běžte, rozkazoval bílý králík. Bože, bože, zabědoval bílý králík. Volal bílý králík. Máry! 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 Tak co je s těma nůžkama? Zlobil se bílý králík. Thank you.
říkal bílý králík. Jau, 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 jau. Když to nejde dveřma, tak to půjde oknem, hrozil bílý králík. Já určitě přijdu pozdě, naříkal bílý králík. Na střechu, volala zvířátka. Vaňku, ať to neschodíš. Vaňku, tak dávej přece pozor, volala zvířátka. Zdá se, že všechno strkají na Vaňka, pomyslela si Alenka. Vaňku, vlez tam komínem, volala zvířátka. Doufám, že jsem ještě nezapomněla kopat, pomyslela si Alenka.
zvířátka. Jenom už žádné koláčky ani ingoust, pomyslela si Alenka.
kdo jste? Řekla housenka. A kdo jste vy? Proč? Zeptala se housenka. Počkejte, mám vám něco důležitého říct, volala housenka. Nerozčilujte se, řekla housenka. A to je všechno? Ne, řekla housenka. Jedna strana vás natáhne, druhá strana zkrátí. Jedna strana, druhá strana čeho? Hříbku, řekla housenka. A teď už mě nechte v klidu spát, řekla slabým hlasem housenka. Funguje to docela slušně, i když poněkud jiným způsobem, než jsem předpokládala, pomyslela si Alenka.
Dále. Pozvání pro Alenku od královny, řekl lokaj ryba. Pozvání pro Alenku od královny, opakoval lokaj žába. Alenka, to jsem přece já, pomyslela si Alenka. Není místa. Volali kloboučník a zajíc březňák. Thank you.
Proč je havran jako psací stůl? Zeptal se kloboučník. Já chci čistý šálek. Poposedněme o jedno místo, řekl kloboučník. Nalijte si vína, řekl zajíc Březňák. Ale já tu žádné nevidím. Také tu žádné není, řekl zajíc Březňák. Měla byste se dát ostříhat, řekl kloboučník. Bože, ta mi dá jistě srazit hlavu, zanaříkal bílý králík. Halo, počkejte! Já chci čistý šálek. Poposedněme o jedno místo, řekl kloboučník. Co je dneska za den? Zeptal se kloboučník. Čtvrtek. Zas o dva dny pozadu. Říkal jsem vám, že máslo nebude stroj dělat dobře, řekl kloboučník. Ale bylo to to nejlepší čajové máslo, bránil se zajíc Březňák. Já chci čistý šálek, řekl kloboučník. Nuže, proč je havran jako psací stůl? Zeptal se kloboučník. Já chci čistý šálek, řekl kloboučník.
Měla byste se dát ostříhat, řekl zajíc přes nějak. Nalijte si trochu vína, řekl kloboučník. Kloboučník a zajíc přezňák. Bože, bože. Zabědoval bílý králík. Počkejte, pane! Řekla královna.
Vyřezte jim hlavu, zařvala královna. Kroket? Zeptala se královna. To se ptáte mě? Ano, řekla královna. Ano. Tak pojďte za mnou, zařvala královna. Vemte si svého plameňáka, poručila královna. Srazte jim hlavu, zařvala královna. Tohle se máte naučit nazpaměť, řekl bílý králík. Počkejte, pane! Obžalovaná, přistupte, řekl král. To myslíte mě? Srazte jí hlavu, zařvala královna. Ale má drahá, rozsudek musí přijít až na konec, napomenul královnu král. Proč jste snědla zde přítomné koláče? Řekl král. Já, ale... Tak ano nebo ne? Řekl přísně král. Srazte jí hlavu! Zařvala královna. Já ale nic nesnědla. Teda skoro nic. Ukažte, řekl král.
Tady čtěte, řekl král. Upřímně lituji svého činu. Soud vezme vaši lítost v úvahu, řekl král. Ale já ničeho nelituju. Teda skoro ničeho nelituju. Zase neříkáte, co máte. Teď jste měla říct, že žádáte o co nejpřísnější potrestání, řekl otráveně král. O cože žádám? Držte se textu, nebo dám vytrudit sál, rozkřikl se král. Vždyť ty koláčky jsou všechny tady. Teda skoro všechny. Nesahejte na doličný předmět, křičel král. Srazte jí hlavu, srazte jí hlavu, ječela královna. Má drahá, máte pravdu, jako vždy. Srazte jí hlavu, rozkázal král. Srazte jí hlavu. Ale kterou? Kterou? Zase se opozdil. Asi mu srazím hlavu. Pomyslela si Alenka.